Zdare, co je, já jsem Dexty a vás vítám u 10. návodu ze hry Minecraft a v dnešním návodu si ukážeme, jak vařit lektvar síly. Nejdříve si budeme muset vycraftit lahvičky a vařič. Lahvičky si vycraftíme pomocí 3 skel. Vařič vycraftíme pomocí 1 blazeru a 3 cobblestoneů. Dále budete muset lahvičky naplnit vodou. Pokud máte kotel, tak budete moct naplnit 3 lahvičky. A pokud ne, tak můžete nekonečně mnoho lahviček. A nyní se pustíme do samotného vaření. Budeme potřebovat nedrvat, který se používá při vaření každého lektvaru. Až se nám to dovaří, vznikne lektvar s žádným účinkem. Nyní jsme se dostali do části, která je u každého lektvaru úplně jiná. V případě lektvaru síly budeme potřebovat ohnivý prach. Ohnivý prach se vyrábí z jednoho blazerodu. Z jednoho blazerodu budete mít 2 ohnivé prachy. Až se nám to dovaří, máme konečně lektvar síly. Tento lektvar budeme moct prodlužovat, vylepšovat a dělat jej házecím. Pokud bychom tento lektvar chtěli prodloužit, budeme potřebovat redstone. A tak máme s lektvarou na 3 minuty, lektvar na 8 minut. Pokud bychom tento lektvar chtěli vylepšit, budeme potřebovat glowstone. A tak máme z lektvaru síly, lektvar síly 2. Pokud bychom z tohoto lektvaru chtěli udělat házecí lektvar, budeme potřebovat gunpowder. A tak máme z lektvaru, který se pije, lektvar, který se háže. Pokud si tento lektvar na sebe hodíme a budeme se chtít zbavit jeho efektu, stačí jenom vypít mlíko. A efekt zmizí. Toto by byl konec návodu, doufám, že se vám video líbilo a že vám hlavně pomohlo. Já se s vámi budu těšit u dalšího videa, mějte se pěkně a čau.